Dobrý den, lidi. Dneska budeme ochutnávat taková věc, kterou se ani nevědí, že existuje, Pokémon drink. A prý, že to má být nějaká citrusová sprskací voda. Nebo jako ne prskací jako čč, ale jako že taková teda bublinková voda, no. A má tam být citrus a takové, ale... Pokud vám nevadí to, ten druh je radši zavřu. A příště budeme ochutnávat fizzy drink. A příště budeme ochutnávat fizzy drink Dark Galaxy. Který jsem si taky koupil. A to bylo asi jako vše pro dneska. Tak jdeme se k ochutnávání. Jsme to nevystříkli. A co ještě někteří lidi nesnáší, že jako ještě vždycky komentuju o věcích, které nemá nic společného s tím videí, ale jsem takový nepovídaný. No, tak to se mi nelíbí, ta barva. To se těžko otevírá, ale pokud mi vypadne to víčko, tak já to mohu. Tak zkusíme to. Tak to akurát tak zlé na ní. Tak jsem myslel, že to bude zase nějaká umělá chuť, ale... Je tam jenom ta bublinková voda. A kromě citrusa, tam je spíš limonáda. Taková. Tak naschledanou. Jo, a dejte prosím odběr mojemu kámošovi Lil Spudko, potřebuje pomoct trochu.